Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 186. dílu mojí nekonečné série. Začíná k tomu hrát pěkná nostalgická hudba a... No, dnešní díl, jestli jste poznali z názvu, se budeme dát naší Iron Golem farmě. Tak jo, čas to se musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme neděli, 24. září, teďka je 6:30 večer, nebo na večer. Tak jo, stopky běží a... Už tam mám připravené věci, tak jo. Takže já se tam jdu. Já to... No. Já vznam trošku filtr a ještě potřebuji jednu věc vlastně. Potřebuju někde sehnat... A musím ještě rozkladnout pro nějaký věci, počkejte. Zapomněl. A je jedno, co to bude, můžu to být třeba nějaký šutry. Šutru mám dost. A budu jich potřeba, počkejte. Počkejte, já potřebuji tady to položit, bude to na ten filtr. 21, OK. Čili budu třeba 2×21. Vlastně nebudu potřeba dvakrát, to je nedostačit jenom jednou, 21. A ty? Tak jo, výborně. Tak jo, výborně, čili tam se teďka zajde a budeme tam muset trošku promyslet, jak ono to vlastně bude vycházet, ale... No, uvidíme, jak to bude vypadat. Já budu se malinko kopat dolů. Ono to stejně buchý, to by to bylo relativně v podzemí. Čili tady teďka uděláme to, že tuhle tu druhu skopneme. A bojím se, že až to skopnu, že mi to naplní celý inventář, ukáž. No, celkem dobrý, to stojí, tam nebylo, takže... Třeba bych teďka nějak zastavit tady to. Mně sem nepadaly. Čili bych si tady půjčil takhle jeden ten... blok. A tady teďka musím nějak zastavit, přemýšlím, ne, když tady to skopnu, tak skopnu cedulku. Která tam sice už stejně je k ničemu, ale... Jako je designový prvek. Takže, že bych to udělal tady. A dal tu línu sem, aby mě tam nepadaly teďka. Teďka tam nemá šanci podle mě propadnout, si myslím. Tak jo, výborně, čili tohle bychom měli, takže teďka... Tak ono to tady budu chtít, tady dáme takhle ty hopry. A vůbec třeba vyvedli takto dát sem, sem. Když počkejte, to ne, já je udělám trošku jinak, počkejte, já se tady vykopu. Takto, OK. Tady to povede ta trasa, někam, to je jedno daleko. Dobře. Dobrý. Čili... Máme postupovat odzadu. Takže... Tady teďka uděláme ten cvakací systém na ty kytky, protože kytky nebudu chtít, takže kytky tady udělám takovou třídičku. A ty kytky mě to tady bude házet do lávy. Je to klasický vycvakávací systém. Nic moc těžkýho. Uhlí. Se vždycky hodí, tak z minulého dílu, který jsem mimochodem točil včera, víme, že toho máme dost, ale já chci ještě víc, tak, čili potřebuju hlínu. A šutry. A co opět takhle můžu zaházet, tady to si vezmu ještě. Tak jo, výborně. Tady dáme to, čím aby se tady nic nespawnulo pro jistotu. Tak jo, ajďka. Se můžeme dát tu lávu, co mám u sebe. Takže oni to bude cvakat, OK. Tak, kdy? Nad ní dáme
To je jenom blok pomocný. Jo, a to je přesně to, čeho jsem se bál. Čili lávu si ještě vezmu. Musím to udělat trošku jinak, ono to klidně můžeme udělat trošku hlubší, tak. No, lávu si na sebe rozhodně dát nechci, to bylo nepříjemné. Tady se jenom vykopnu, tak. Tak třeba to je jedno. Tak. Sem hodíme tu lávu. Tak to nějak. Sem vrátíme třeba ten štěrk. To je jedno, tak jo. Teďka jak mu to tam bylo, počkejte. Tenhle bok můžu odkopnout a z něho povede. Tady málo prostoru. Měl povede komparátor, ten povede do repeateru. Tady se ještě musím odkopnout na ten jeden blok. Tak. On to nám vedlo dál, počkejte. Víte co? Jdu se na to mrknout, jak ono to tam je dál. Já se nedostanu tady odsud, počkejte. Vedlu. A pojďme se tam na to mrknout. Já se teďka jenom zajdu mrknout tam, kde zberu inspiraci. Proč jo, to budu dělat, takže... Jak tam je ten vycvakávací systém? Jdeme se mrknout do... No nejdřív se jdeme vyspat. Koukám, že jsem tady ještě včera nechal otevřený dveře, zavřu. Jdeme se ještě vyspět v rychlosti a teď jdeme se mrknout do nedru. Na místo, kde už jsem nebyl celkem dlouho. A... Kde je právě tady ten vycvakávací systém ukázaný. Že... A ji zavřu teda. Takže dneska, kdo chtěl stavění, tak v minulém díle jste se ho moc nedočkali, ale dneska se dočkáte. I trošku budeme dělat nějaký projekty, takže jdu si sem. Jo. Čili to jsme měli nějak. Dobrý, jsme tu. Čili tady se skočíme sem a zajdeme sem. Někteří fanoušci Intuitu vás možná neví, co tady je. Ty hlavně co mě odebírají teprve chvíli, ty co mě odebírají už delší dobu, tak ví co tu je. A je tu... Ano, je tu moje God Farma tady nahoře. God Farma, kterou jsem stavil taky, myslím, že to bylo nějak květen 2015, kdy jsem ji stavil. Mám pocit, že jo. Takže už to zase jsou 2/4 roku, co tady je ta God Farma, no. A... No, tam mám právě ten vycvakávací systém, takže už je trošku dělat na té mapě. Takhle vede... Jak kdyby se někdo ptal, protože tady ta hlína, tak je to, protože... Tenkrát jednou, to už je hodně dlouho, to bylo myslím podzim 2014 dokonce, takže to už bylo dokonce 3 roky. Tak tady jsme si dělali díru do bedroku a ta hlína tady je, protože jsem tady sázal ty stromy, co jsou v tom Rufford Forestu. Všem, jak se jmenujou. Myslím, že se jmenujou... Dark Oak? Myslím, tak jsem je tady prostě sázel, tu hlínu jsem tady měl na nažení saplingu a pak byl takový bug 1.7.2, kdy se dal pomocí těch stromů probuknout do přes bedrock. Je to taky na videu, je to taky nějaký díl, říkám, myslím, že to nějak podzim 2014, takže se dá všechno dohledat, jak to bylo. A jak jsem to dělal, takže tam už se přidáme, načítá naše Gold Farma. Tak jo. Já jsem měl vyhazovat, je to celkem výška. Je to vlastně na tom maximum těch 250, to je. Celkem, že... Tak. No, že mám tady tentokrát stavil, to je další oni. Já tady mám God Farma. A tady já to se potřebuji teďka mrknout, jak ono to tu je. Čekejte. Tři bloky. A jo, a ono tady to je takhle. Ono tady to je na sledech, aby se tady nemohli spawnout. Jak to tady je takhle, takhle to máme. Jasně, to vede do bloku, z toho se to takhle potom zvedá, co tam je tomu zádu, ten tam vede jak? Počkej, tam se ještě zajdu mrknout. Jak tam je ten nerd z tomu zádu? Šutru máme dost, takže o to se bát nemusím. Co tady ten nerd z tomu zádu, ten tady je jak? Jasně, ten vede takhle a nahoru, OK.
OK, čili to se skopnu, to tady nepotřebuju. Tak a urychlíme si cestu dolů. Jednoduchým způsobem. Hop. A hlubu počkáme. Tak, jsme tu, tady si se zbíráme jenom ty šutry ještě. Tak, my jsme měli všechny, dobré. Jo, 60 máme všechny, takže teďka jdeme dolů. A... no, můžeme jít do portálu. Sakra, jsem to nestihl k tomu žebříku. No, to je jedno. Takže jdeme zpátky, už tam vím jak na to, takže nám to tady vede z toho komparátoru a pak nahoru na to zase a tam to vede do bloku. OK. Samozřejmě to potom zase vyzkoušíme. Takže to bude fungovat, ale se tam někde zasekávaly ty kytky. Tak. Tam koukáme trošku problém s načítáním čanku vzadu. Nějak pomalu se to načítá. Ale by už to ne. Tak jo. Čili to povede, říkám, do bloku. Tady máme třeba tu vínu na to. Čekejte. Teďka potřebuji ještě bloky, než budu dělat redstone. Tak a tady se potřebuje jenom odkopnout strop. Tady to povede ještě na to. Tak, čili... tady to bude na tom, tady to povede z toho a sem. Tak, dobré. A teďka to samozřejmě vyzkoušíme, čili tady do toho teďka přejedu hopry. A dáme do něj třeba ty hlíny. Slyšeli jste, jak cvaklo, takže víme, že to je v té lávě, OK. Tak jo, či to bychom věděli, že nám teda funguje a teďka potřebujeme udělat, tady musíme udělat tu třídičku. Takže momentík, tady to si ještě tak odkopnu, ať tady máme pracovní prostor. Jo, máme potřeba celkem dost, tak jo. Takže, jak ono to tady bude? Tady jsou teda ty hopry. Čili jsem bych si přidal ještě jeden, počkejte. Třeba dát ty trávy zpátky. Myslím si, dáme ještě takto hopry. Jo, takže to vede do nich, OK, tady to teda tím pádem můžeme odkopnout. Jak to tam pohoda? Teďka pod ním by měly být další. To se potřeba tu trávu. Takto. Trávu skopnu. Tyhle ty už by to víš měly být ty třídící. Takže počká, že... voky potřebuju. Tohle, takhle. Takhle. Tak, bloky potřebujeme teďka. Já jich mám málo, sakra. Něco si tady nechám, potřebuji si zajít ještě pro jeden komparátor a jeden repeater, jsem si vlastně neuvědomil, že mi tady budou potřeba dva. Čiže ještě jeden komparátor a jeden repeater potřebuju. Torče nějaký mám? No vidíte, mám. A redstone také, že... tak... ještě komparátor a repeater, protože pokud jsem to tak by mělo být tady, ne? Počkejte. Ale, jeden komparátor, OK. A jeden repeater, OK, tak to už jsme měli. Máme, co potřebujeme. A můžeme se vrátit zpátky. Myslím, že to bude taková miniaturní třídička, tady to. Co teďka stavím. Tak. No, jinak...
Minulý díl jsem dneska odpoledne už uploadnul, takže ten už je na YouTube. A se tam teďka vrátím, tady budu tudíž potřebovat ten, ty dva komparátory. A vyplý. Tak. A trošku se tady ještě musím odkopnout. Tak. Jo, takže tady to bude dolů teďka. Propojíme to redstonem. Tak to nějak. Jo. Teďka musím dolů, takže tady to si odkopnu. Ještě jsem si to odkopl tady ten, ach jo, to jsem nechtěl. Počkej, co jsem to odkopnul? Komparátor. Tak. Dobře, tady teďka bude pod ním repeater. Teďka se vrátím, repeater, tady to odkopnu. Počkejte. Repeatry teda potřebuju. To je matky, ty jo. Už nefunguje to pravý tlačítko. Když přitom repeater mám. Tak. Jo, tady to bude do bloku. Obhop. Ty tudíž mě směřila tady takový. Měly být torče. Tady takhle za tím bokem. Tady by měly být torče. Nebo třeba další hopry. Nebo třeba tady dělat trošku prostor, takže tady to skopnu a tady bych se musel měl udělat cestu ven. Tak, tady. OK, koukám, že na sebe je noc. Takže... Hop, hop, takto. Provizorní osvětlení. A to nesmíme zapomenout. Kde tu díru můžu zaházet, to nepotřebuju tady. Tak. Jo, čili tam je ta vycvakávačka, takže teďka ji zkusím se naložit. Tak rožu to bere. To je přesně ten problém, který jsem dělal. Teď si pamatuju, že jsem měl ty gold farmy. Že ho to tady bere ty věci. A já nevím proč. Teď co, já mám nápad. Jde to pryč. Mám oba dva, mám oba dva. Hop. Potřebuju dřevo, nemám co. Stromy se mi kácet teďka nechtějí. Nějaký strom se kácet nebudu, tady ty stromy jsem říkal, že nikdy kácet nebudu. Teď se tady dostal, takže potřebuju se vrátit a potřebuju jednu, dvě páčky. Čili potřebuju dvě dřeva, kde je vezmu? Kde vezmu dvě dřeva? Tam asi zajdu do toho Bridge Forestu, bych to tak viděl, co je tady vzadu. Ale zase koukám problém s tačankem. Někdy jsme zase měli dodělat tady to osvětlení. To je jaký chybí ještě. Máme třeba ty hory, musíme ještě celý osvítit, no. Sranda. Tady skácíme nějaký strom, třeba tady ten jenom tady tě odkopuje, to tady nevisí dlouho, to listí. Tak dobře. Jsem nic nechtěl, ten tady klidně zasadím. Zpátky, ale ne sem, dáme ho třeba sem. Tak dobré. Vrátíme se zpátky. Dáme ho a koupám na sobě nějaký bublý světlo, je taková tmavá hrozně. Tady je celkově takový bublý, ale... Tady je ten přechod, tady. Já nevím proč. No to je jedno.
Takže počkáš, já si vykrátím ty páčky, hop. Jedna. Dvě, tak dobré. Máme dvě páčky. A jdem se vrátit zpátky. Psi štěkaj, jde mi jedno. A možná se koukám nějaký problém s Čankem, už ne. Ne? Ale už tam jeden golem je. Dobré, takže hop. Čekaj se nám to železo. Tak ono to stejně vycvakne, jak to? Mělo by se to nádu... Vlastně co jsem teďka udělal, tam museli být boky, aby ho to znegoval. Ten hopper, to ne. Sakra, jak ono to tam bylo? No. Takže by to bylo ještě o bok, vejš? A to mi přijde jako blbost. Nebo že by to až nebylo o bok, vejš? Že jsem to dělal blbě? Čekejte. Problikne to, když sem dám blok, nebo když sem cokoliv dám, tak to problikne? Neproblikne, aha, že to je možná problém. To je možná problém, počkejte. Já to mám možná obok posunutý, celý. Takže tady skopnu tyhle ty hopry. Vlastně teďka všechno skopneme a posuneme toho blok vejš. Hop, hop, hop. Tady to ale chci, všechno chci. Jsme to možná udělali oblok níž, to možná bude ten problém, počkejte. Tak to. Že to je mělo být. Tu. A vyplý. Vypitelně. Počkejte, já to tady potřebuji zaházet. Dlouhý. Tak. Že tady to všechno musíme zaházet teďka o ten blok. Takže naopak teďka uděláme ten stejný přístup, co jsme měli tam. Takže tohle. To samé na druhé straně. Hop. Hop. Hop, tak dobré. OK. Čili tady teďka uděláme. Tohle, tohle, tady se někam se vykopnout tu díru zpátky, dejte ještě si jeho blok zaházet, hop hop. Sami uděláme tady díru. Jo, to hodíme ty repeatry. Tak, jeden, druhý, tam tančí jak, dobře. Torče dvě, nic tam nedostanu, ale dostanu, počkejte. Tam je někde kousíček, tak. Výborně. Teď se zkusíme. Teď jsem se dostal k těm hopru machil. Počkejte, tady to by měly být vony, ne? Pokud se nepletu. Tak by to měly být vony, ne? Ukažte. Jo, to by možná mohly být vony. Teda musím říct, že to je teda těžší, než jsem si myslel. Tohle by měly být ty hopry, když jsem cokoliv dám. Správně, zastaví se to tu. A svítí to? Nesvítí to. Proč to nesvítí? Že to možná ani ten hopper, počkejte. A ne, je to ten hopper. Vydám cokoliv sem, rozsvítí se to? Rozsvítí. No tak já už tam nevím, v čem byl problém. No nic taky, tak počkejte, budeme se tady soustředit podle toho, že to svítí, že to tady v tom. Takže... jsem potřeboval, aby tady bylo 21. A jsem ty bloky. A železo. Samý na druhou stranu. 21. Sem.
a bloky sem. A železo sem, OK. Jo, či to bychom měli? Tady to svítí, tady to je znegovaný, OK. Tedy se zkusíme dát ty hopry dolů. O to. Tak co se stane? Tak se to z nějakého důvodu takhle celý pokazí. Proč to bere tady ty a tady ty už to třeba nevezme? To je nějaké čudné. Tyhle to vezme a ty pod tím ne? Počkejte, kde je ten zbytek? Jo, to je napojený na to. Proč to tady ty nechá a ty ostatní to vezme? To je nějaký problém, ne? Může to jsem nestihnu nacvakat, vždycky zmizí. Počkejte. Já mám ještě jeden nápad. Kam se podívat. Jeden fanoušek, strašně moc děkuji, mě tady poslal tohle. Tohle tam je tuto idea, jak udělat tohleto, ale já se na to potřebuji mrknout. Jako to tam přesně je zapojený. Že někde děláme chybu. Někde je chyba určitě. Jo. A ono to je přesně takhle, počkejte. Tady je to třídění. Dobře, sem by to doputovalo, OK, to je tady z té druhy. OK, to tomu rozumím. Aha, proč to tady bych není? Tady též diamant. Počkejte, tady je něco špatně, něco je špatně. Tady je pod tím repeater, ne? Jo, tady je ten repeater, ale přesně tady to máme. Komparátor, redstone, redstone, repeater, torch. Přesně to máme. Takže tady to je ta horní, co jde z té iron golem farmy. Tohle je to pod tím. Dobře, to tam teďka máme. A ono to je pod tím až. To máme obok posunutý, my tady to vlastně máme tady na tom bloku a to je podle mě špatně, že my jsme to vlastně tím takhle měli. Když to řve ta hudba. A jsme to předtím měli o ten blok, vejš, a to tam nedrželo. No tak co je za problém, když jsme to měli předtím dobře. Proč to vycucával, počkejte. Schválně zkusíme. Diamanty, dobře, dáme si nějaký diamanty. Kde jsou diamanty? Víš, já se to nevyznám, jak to předělali. Tady, jo, tady. Takže chtěl tam kolik půl staku. Já jsem se měl. 32, OK. Tady ještě trůhle, jak je u ní redstone. Dobře, tady jsou už dokonce nějaký dia. OK, takže ještě tam zkusíme dát. Takže se něco dít. Jo, tady to bere. Asi mi to dává, tak v čem je problém, ty vole? Proč mě to tamhle nebere a tady to mu to bere? Nic tady se musí dát tu perlu. No je možná problém, že jich tam je těch 21, počkej. A ho to tady koukám, u konce něco nechává. Je mohlý problém, oni tady zůstávají. No to je jedno, to těch pár železa bych klidně obětoval, ale... Něco bylo špatně, tyjo. Počkejte, on tady má nějaký. Aha, on tady má tyk na repeateru. To je možná ta chyba, počkejte. To je možná ta chyba. Já tam nemám tyk na těch repeaterech. Kolikrát jich tam měl ten tyk? Kolik jich tam měl? Ještě jenom. To je možná ten stejný problém, počkejte. To je možná ten problém, čemu já tam čelím. To je možná ono. Tak. Jedna, dvě, OK, čili dvakrát cvaknu na repeater. Dobře, beru. YouTube. Tak, čili se na to mrkneme.
dobrý. Tak jo. Jo. Tyk na repeaterech. Potřebujeme nastavit dva. Jo, na druhý straně to samý, počkejte. A znova. OK, čili počkejte, až takhle, tak tam je ten hop. A vůbec se mi to představuje, sakra. Když tam teďka zkusíme dát tě 21, tady odpočítáme. Hele, už to neposílá, posílá. Když sem zkusíme dát to železo, to sami uděláme sem. No tam možná se změnilo nějak trošku, ale že dřív se dávalo takhle 21. To vím. Tak se to možná nějak změnilo, počkejte. Já jsem nějaký tři šutry, ty si klidně vezmu. A tady není nic. Tak já skopnu tenhle ten hopper. Skopnu ho? Nerozbije se mi to. Nic tak, jo. A to vždycky skopnu i tenhle ten, počkejte. Tím si hodíme nějaký blok. Teď máme od čeho se odpíchnout. Chci ho třeba odsaď dostat až tak. A tak ještě dobře. Hop, hop, tenhle blok si skopnu, tenhle hopr taky. Teď se tady potřebuji takhle navíst. Dobře. Je to tady furt, jo, je to tady furt, OK. Kráně, že to je takhle, jo, možná tady potom budu muset zvýšit celý tady to. Že tady budu muset blok zvýšit všechno. Ale už tam jsou dva. No nic to tady, jak potom zvýšíme blok ten terén, jako. Že tady je takový nerobí, tady to jsem uvažoval. A když to vlastně nemůžu zaházet, že tady bych si zaházel tu páčku a všechno. To ne, zaházet to vlastně. No i když. Já to klidně takhle mohl takhle navíc. No to si ještě si udělám ještě tak za kamerou. Už tu máme dva kolem, jo, OK. Na 30 minut natáčení. Tím, že ta efektivita šla taky dolů. Takže počkej, že mi to teďka potřebujeme navíc tak, aby se mi to tady neklouklo, takže to navedeme tady tudy. A to zase zaházíme zpátky. Teď to bylo jenom, abych tady prošel. Teď zase můžeme udělat, počkejte. Hop. Hopry potřebuju. Tak, dobré, čili to tady vede. OK. Teď tě potřebuji nějak vyvíst nahoru. Nebo potřebuje vyvíst nahoru vlastně. No, jako hodilo by se mi to. Tak, tady jsou, čili sem si zatím dáme tu truhlu. Výborně. A to, co neprojde tudy, počkejte. Tady potřebuji trošku otočit. Jo, i kam mi to spadlo všechno sem, čili to bude v truhle. Až to sem dobudne. Nebo ne? Ne, možná jsem to všechno stihl pobrat, že... Momentík, čili tady to potřebujeme navíc trošku jinak. Tady to už vlastně můžeme navíc do toho aj. Takže... Hop. Jsou hopry. Tak. Hop. Hop. Ano, tam něco procvakávalo. Sakra, už to zase mizí. Jo, jasně, už vím, proč to mizí. Čekejte. Kurňa, jak to mám udělat, tady to potřebuji to nějak navíc, to možná... Ale bylo to nějaký vyplý? Nebo proč to tady zůstalo? No, to je jedno, divný. Aspoň jsem o to nepřišel. Jasně, že tady jsou ty torče, proto to tady zůstalo, tady ten tady nemůže být. OK, takže jinak. Sem potřebuji dát
třídičku, tady to potřebuji, aby to potom ušlo. Ježiš, to jo. Tady potřebuji, že sem mě projede železo. Sem se dostane železo, počkejte, potřebuji. Sem mě projede železo, čili to si vrátíme, jak to tam bylo. Proč to zase bere, kam to zase posílá? On to zase posílá sem, ach jo. Tady mě podle mě teďka spadl jeden hopper, si myslím. Ne, nespadlo? Ach, já se nevím už, počkejte, tak jinak, znova. Tady to potřebuji teďka dát takto. Ježiši, co to je? To jsem to nechtěl zrovna. Ah, já nemám nic v inventáři, ty vole. Oh, hop. Tyhle, zase jsem zapadl ty díry, ty vole. To není možný. Ne, nic jsem nepřijel. Takže počkej, že já to potřebuji dát. Ši, já to tady v tom nevyznám. Jinak, ještě jinak. Tohle dejte zatím pryč. Sem dejte bloky. Sem potřebuji navíc teďka ty hopry. Ty byly takhle, to tady bylo a to fungovalo, počkejte. Či to vrátíme, jak to bylo. Aha, to je zase dneska fail deal tady to. Tohle dáme sem. Sem dáme ty věci. Čili sem, když projede železo. Tak potřebuju, aby tam to železo projelo. OK. A do zbytku, tyhle. Do zbytku, co nechci, tak potřebuji, aby zase někam vypadlo jinam. Čiže by to byla ta truhla? Počkejte, to možná bude ta truhla. Už já truhlu nemám, ale můžu si ji vykraftit. Nějaký krafták potřebuju. Jsou krafták? No tady není. Potřebuji truhu. Jasně, už asi chápu, jak to tam bude, počkejte. Jeden krafták je, myslím, tady potřebuji teďka jednu truhlu. Jo, tam možná bude ta truhla, víte co? Tam bude ta truhla, do který to půjde. Ještě se jednou možná potom mrknu na tu třídičku. Jen tady potřebuji tu truhlu. Hop, dobré. Potřebuji tu truhlu. Podívat se, jak to tam přesně je. Ještě se jednou jdeme mrknout na tu třídičku. Jak jste dělali to Gorilla Zeky v horách, tak to jsem dostal se novou parkour mapu, takže jsem se díval na ní, jak vypadá. Vypadá celkem zajímavě. Tak, vy? Jo, jak je tady ta truhla? Aha. To vede, aha! Čekejte. Chyba. Tohle je malinká chyba, počkejte. A ten zbytek, ten poleně povede takhle z té truhly, si myslím. Ukažte. Když si takhle půjčím hopra, teďka trošku ten svět malinko upravím. Třeba písek. Je to zhruba naproti, dobrý, je to naproti. Čili tady takto, tohle to můžu zrušit, tak. Takto. Písek nechci. Když sem dám tydia. Počkejte, dáme sem třeba sugarcany a pak sem dáme ty dia. Jsem nechtěl. Takže dáme sem dia, dáme sem ty sugarcany. Koukám, že to mám v inventáři dost, že jsem tam mohl poslat něco toho. Jo, to by mělo stačit. OK, teďka jsem přišel 14 dia, tady měly být sugarcany, kde jsou? Proč to nejsou ty sugarcany? Aha, oni jsou tady, jasně. OK. Jasně, protože jsem ten hopper dal blbě, kdybych ten hopper přesunul, tak by tam byli. OK, počkejte, to se snadno vyzkoušet ještě jednou, hop. A znova. Nějaký dia, nějaký sugarcane zase. Ještě jsem si ten svět nechal, ten ale viděl, proč se nechává. Co by mě za chvilku začít přivítávat sugarcany? Nebo ne? Jo, protože oni už jsou tady, OK. To bylo rychlý.
A dia jsou tady dobře. Jo, či já to teďka potřebuji dát tu truhla, že počkejte, že jak to tam já mám. Já to potřebuji zase dát oblokní šach, jo. Zase musíme dát ten redstone oblokní to zapojení. Či předtím jsem to měl dobře. Akorát já jsem se nesplňoval tu truhlu. Jo. OK, takže to jsme měli tohle, takže teď se vrátíme zpátky. A potřebujeme tam dát tu truhlu a zase to posunout oblok níž. To jsou dneska fejly, co? Uch. Tady musí být ta truhla, že tady to musíme zase posunout oblok níž, tady to skopnout. Ach jo, jsou fejly. Dobré, tady pítry, pak já mě zase nesmím zapomenout nastavit na ten správný tyk. Jedna torč, cituji tu druhou torč. A zase můžu tady ten všechny čutry odkopat, jak to bylo tak. Ten čutr je teďka dobrým ukazatelem. Jsem se možná měl vycraftit dvojtruhu, ale teďka nad tím tak přemýšlím. Takže se ještě skočíme vycraftit dvojtruhu, vidíte? Samý faily dneska. A je hrozný. Ještě mám aspoň ty perly. Aspoň mě trošku ušetřej cestu. A jak hraje ta dvojitá hudba, tak jako celkem rytu. Tak, ještě jednu truhu potřebuju. Tohle mám ve skladu dost, ale já si půjdu dál nový a nový. Takže hop, OK. Čili budeme to udělat znova. Takže no, ať už to dneska mám hotový. Takže budu potřebovat. Tady to zase můžu skopnout tyhle hopry. Já jsem měl druhou tam, víš. Už tak zase na to železo to je. Takže samozřejmě probu kde do jedinýho bloku, který tady chybí. Čili počkejte, budeme postupovat po pořád. A třetí kolo. No, dobře. To. Tady od teďka povede to zapojení, že potřebuji bloky. Pomůže třeba tu hlínu. Počkejte. Ne, ne, to je tady vlastně dobře, tak to. Tak to dolů a tady pod tím budou ty... No, momentík. Postupně všechno. A redstone, tak. Ne, dobře jsem to měl, sakra. Tady vlastně jsou dva bloky, ještě ty komparátory. A tady to další blok níž. Může to jsou fail dneska vysah, jo. Tak. Jo, takže. Komparátor jedna, dvě, tak. Redstone. Tak. Tady teďka musíme oblok zvýšit. Ne, co to dělám? Sakra. Znovu dneska fejly to hrozný. Tohle to měl dobře, že jo? Tak si jenom zase nepřemýšlím. A to si tu bych dát můžu. Tohle. Tím bude samozřejmě, ne, to tady bude, a až tady to tady nebude. Či jsem tam mohl nechat i tu výmoc, to je nějak dobře, já jsem si říkal, proč by to mělo odkopávat, zase nedošlo, jo. No a. No jo, prostě já a Redstone, jsem to musel dělat celkem plete.
Jeden, druhý. Tak. Když jsem něco dal. Svítí. Redstone. Tady mám v inventáři. Takže zase co nějaká setkat. Jeden. Druhý. Raz, dva. Dva. Ježiši, to tady zase brání, tyjo, tady zase nějaký debilní blok. Bože. Tak, druhý. Raz, dva. Tak, si nastavíme ten filtr. Tohle. Sem dáme to samý. Železo. Tak. OK. Dobře. Ale bychom měli. Teď budu potřebovat... Co? Teď budu potřebovat... No počkejte, tady mě ještě chybí torče. Tak to. No, co s tím je? Právě jeď, normálně. Jo, čili tady to jsme měli. Nemělo by to ale svítit, počkejte. No mělo? Ježiš, já jsem zmatený, mělo by to svítit nebo ne? Ne, repeater by měl být za svílky, takže takhle to je dobře. Tak jo. Takže teďka... Když jsem z té truhly to nenavedu, protože tady jsou zase tyhle ty. Bože, ještě se nedostanu ven na chvíl. Čekejte, já mi to z toho nenavedu, to musí jít pod tím pro... Proč? Už jednou něco nemůže fungovat, zase to musím tady to posunout blok dolů ještě. Bože, z toho jebne. Mě z toho jebne. Fakt. Ach jo, no nic, tak počkejte. Já tady potřebuju... Já klidně tady to můžu prodloužit, to je mi jedno. Počkejte, či tu druhou se dáme někam, kam ji dáme. Čas nemám místo v inventáři, ach jo. Vyjdu druhou klidně může vydat až sem. Ne, jsem ještě ne, ještě oblouk dal. Potřebujeme tam dostat ty hopy, takže truhlu můžeme, potřebuji blok zase, ty je zase nějaký blbost, nějaký torče blbý. Tak. Potřebuji dát sem. Do toho navedeme ty hopry. Se tam nedostanu, protože to je zase... Kurňa, už začínám chytat nervy. Tak, tohle. Jo, dobrý. A teďka z tohohle. Hop. Sakra, by to nevadilo ještě ten redstone, počkejte. Když dám cokoliv do té truhy, vysaje se to. Když on ten redstone vlastně nesvítí, ale... Ježiš, tady zase nemůžu vyskočit, že tady je zase nějaká tady ta blbost. Bože. Jsou fejly tady to zase dneska, to musím udělat pryč. Ale to v tom. Čo teďka ještě navedu do tohohle. Takže se takhle odkopnu, tuto dáme třeba tamhle, to je mi úplně jedno. Teďka potřebu tady to s... Ty vole, proč nemůžu nahoru? Tak, dobrý. Tohle potřebu navíc takto. No, vy se mě divíte, proč nechce automatický sklad. Počkejte, tady je redstone, to ne, to ne, to ne, to ne. Tady je redstone, tohle to potřebujeme tudíž navíc jinak. Teď potřebujeme ještě jeho blok posunout. Samozřejmě je tam spadla.
Oho. Tak to. A jo, dáme ještě ty jedny hopry. Ty máme tu, tu. Tak, dobré. Nebudu k tomu muset doházet všechno. Tady dáme tohle. Teď tady to navedeme. Bum, tak. Tak. Ale dispens, to bude určitě ta hlína. Tak. Sakra. Tak, tak. A tady to ještě jeden. Tak. Dobré. Čili to jsme měli tohleto teďka, když tady je to ta... Tady je to třídička, že docela je potřeba ještě jeden navíc, sakra. Vím, že to mě tady bude bránit ta torče už. Což je na... Což je na pr... Tohle to potřeboval, sakra. Jak my jsme to mohli udělat? Já už vím. Já už vím, jak to uděláme, protože tady to se ještě potřebuje odkopnout tady. Já ještě potřebuje prostě. Dispensy ten, co to vysvakalo? Možná tady něco. Jo, čili momentí, tady potřebuju dát... Ještě jednu truhlu. Protože do ní se nám to bude ukládat. Třebu podstavu nějakou. Ta druhá je možná ještě vysoko, držte. Tak. Třebu možná dát až takto. A já třeba ten písejtě, to je jedno. Tak třebu dát takto tu truhlu. Do ní navíc tyhle hopry, a do těch hopru teďka udělá ten filtr. Takže... Proč to cvaká? Důvod? Proč to cvaká? No svítí se to vůbec? Jo, svítí to, ale cvaká to někam do ty truhly zase. Bože, proč? Nechci... Tohle nechci. To já si musím navíc zase dolů. Tak. Tak. Ještě jeden takto. Ten druhý teda uděláme. Takto. Nervy tohleto. Kam to zase jezdí? Bože, co pak se to nemá negovat? No to zase neguje, až dáme to dole. Já se tady teďka k tomu nedostanu, to je jedno, kašu na to. Bože. Samým co přijede, tak už... Já potřebuji udělat ten filtr zase nějak. Mně to zase nefunguje, jak si představuju. Počkejte jinak. Uděláme to takhle, pak tam dáme ty hopry až. Takže... Tak. Železo. To samý tu. Tohle. A... 4. OK. Tady to mělo to vždycky došáhnout, proč to nedošáhne? Počkejte, počkejte, tam jich nebylo vlastně 21 a 18. Takže... Aby to došáhlo. Jasně, já jsem blbec. Ne, 18, sakra. Tak to jeden, druhý to samý. Ale to jde takhle, krása. Teď by to mělo došáhnout, ne? Proč to nedošáhne? Tam se něco nestane. Věďka, když tady do toho, z toho navedu hopry další, tak se to zase bude vycvakávat, jak blbec. Ach jo. Jsou chvíli tohleto, už točíme tyho skoro hodinu a jsem ještě dneska chtěl točit Hexit. A potřebuji se napít. Ach jo.
Ještě jednou, jak ono to tam je. Ještě jednou to třeba na tu třídičku. Single player, třídička, těho, chce tady dělat automatický sklad, ty se zbláznili, ne? Ugh, ty ona. No, potřebuji se na to teďka mrknout v rychlosti. Tady si se mi načte svět, dobré. Tak. OK, čili jak on to tady je. Čili tady to máme teďka tady tu truhu, OK. Tady... tohle máme a on je pod tím ještě jeden. Pět a... počkejte, tam jich je pět. Co tam dá pět železa? A tady zase nejsou žádný tyhle ty enderperly. Co tady píše v tom tutoriálu přímo, počkejte. Počkej, já se na to musím umrknout pořádně na všechno. Ok, to nepotřebuji, tam nebudu mít dvě truhy. Ale nepotřebuji takhle dvě truhy, to je na ten sklad a tam budu mít jenom jednu truhu, takže to nepotřebuji, třetí krok. Není popsaný, co tady je? Ne. Torče. Opry, počkejte, jak on to tady je, co tady píše. Opr nejen, napřel si temu, o tom vím. Takhle je ten filtraž tady. Tudy, se to dopravuje, ne? Jo, tudy se to dopravuje, OK. Čili tady dejme tomu, že nějaká startovací, ne? Jo, čili tudy je ten startovací. Já... tady mám tohleto, to je filtr, ne, co je filtr? Počkejte, on to tady možná ještě nemá o to více, další krok, jasně tohleto. Na ty bloky dáš komparátory, potom co dáš repeatery, tak to zastav blokama, co je? Aby si to... počkejte, že to má, tady jsou ty vedoucí, tady je ten filtr, tady je tenhleten a ten vede do truhly. Když zkusím dát cokoliv sem. Tam se to dal? Jo, on to je tady. Tak to chtěl dát sem. Když dám sem třeba tenhle ten blok. Dobrý, nevíc, pak mi se tady to svítí. Jak mi řekněte, proč teďka tady to nesvítí. Co je tady dál? Už. Ale to je přesně to, co mám. Blok, dolů, redstone, tohle. Tady do těch nastav ten filtr. Přesně tady ty, jak jsou tady tak na tou úrovni. Sakra, on tady bude noc. Nechci. No, tak. Tady, jak to mám, tak přesně takhle to mám. Co tady ještě píše? To samé jako v kroku 5. Tohle je krok 6, ne? Můžu zaplně odkopat. Kroky, který použiju místo sandstoneu. Vidíte, to bych se odkopal to zapojení. Jinak takto. Čili tady to je zase ten filtr, no nic, zkusíme se ještě jednou na to mrknout. Takhle a pak by tam mělo víc ještě jeden dolů. Ale mělo by to vycvakávat, tak proč mi to vycvakává z toho? Play? Nevím, kdo to opušet. Tak. Už tam budeme? Jo, jsme tu. Dobře. Čili tady teďka máme tenhle ten. Čili tady by teďka měli výjist ještě jedny. Ty už by klidně teoreticky měli aj... jo, vycvakává to prostě. Já nechápu proč. Já nechápu proč to vycvakává, ty vole. Můžete mi to někdo říct? Proč to tady zase vycvaklo? Víš, to má fungovat, jo, to má přesně takhle, tady to má být filtr, proč to cvaká? Repeatery, všechno mám nastavený. Proč to tady cvaká?
Že já už sem další nedám, že tady jsou vlastně ty torče, že jo? Takhle to má být. Proč jemu to funguje a mně ne? Můžete mi to někdo vysvětlit? Přesně takhle to mám. Přesně. Ale počkej, já to svítím, možná tam mám zase blbej počet. Tak, teď to svítí, dobře. Čili ještě tady zkusíme napojit. Prostě nepřesouvej se, nepřesouvej. Proč? Proč to dělá? Kurňa, co to je za blbost tohleto? Ši. A kde je ten zbytek? Sebral mi to železo. Dvě železa už dokonce. Kde jsou? Nabal to železo. Proč to nefunguje? Proč to nefunguje? Můžete mi to někdo vysvětlit? Bloky sem dát nemůžu. Bloky sem dát nemůžu, protože pak sem nedám žádný ty hopy, že jo. Já potřebuji, abyste... Tady potřebuji filtr a pod to, aby šlo už to vyfiltrovaný, to železo. Když to dělám, tak proč mě to nefunguje, proč mě to posílá dál? Ty bloky a všechno. Proč to tam nedrží? Ještě tam zkusíme dát těch víc, bo toho víc. On tam měl, myslím, 5. A... Tak to, tady bylo taky, myslím, 5. Myslím, že tam měl 5. Tak to, železo. Tady, a teďka by to teoreticky mělo. Může to tam nezůstane, že ty točky jsou vypty. Hej, nikdy chybu nedělám, byť on to měl přesně takhle. Tak proč mě to nefunguje, jemu jo? V čem dělám chybu? Takhle to má vypadat, ne? Takhle by to mělo vypadat. Tak proč to mám já jinak? Proč mě to nefunguje? Proč mě to nefunguje, hemu jo? Proč já nemůžu mít jednou něco normálně? Nemůže by ty hopry byly blbě? Co ještě jenom zkusím odnovat ty hopry, zkusím je otočit, počkej, tak tohle to dáme na chvilku pryč. Co to plive? Kobel, ten mě nevadí. Ten můžeme, fakt. Zkusíme to napojit takto. Hop. Hop. Dobře, pak mě to vlastně nebude posílat, že jo, nikam. Takto, sem vrátíme ty komparátory. Samozřejmě, že se dal jinak, než jsem chtěl. Jeden. Na druhé straně to samý. Tak, druhý, OK, je dobře. Teďka sem zkusíme dát ty věci. 5. Tak to jednou. Po druhý to samý. Jo. Proč tady ten svítí a tamhle ten nesvítí? Torče. Tady se mi někam posunuli šutry. Tady jsem nedal 21. Tady. Jo, výborně, oboje zaslo. Teďka potřebuju sem dát. Už toto.
Kam to posílá? Proč to asi někam posílá? Kam to zase jelo? Jose, tu. Je zbytek. Zase to někam zmizelo. Proč to někam mizí? Co jsem zkusil dělat železa? Ne. Pošle to někam úplně do háje. A já nevím kam vůbec. Kam to ty železa posílá? Kde to je? Je jedno. Nože, proč jednou nemůže něco fungovat? Nemůže být, to nebyl ten filtr, nebo že by to měl blbě? Nemůže tady odsaď to přece nemůže snímat. Když tady to odendám a dám to sem, tak to nesnímá. A mě ještě něco bere. On dám to ty další bloky. Bože, proč mě jednou nemůže něco normálně fungovat na poprvý? Proč? No a ještě mě mizdej věci, no to je radost. Bože, já chci, aby jednou něco fungovalo. No nic, já to jdu ukončit. Lidi, když tak mi prosím vás napište, co dělám blbě, protože já tomu fakt nerozumím. Natočím hodinu a čtvrt a udělali jsme velký prd. Já tomu fakt nerozumím. Lidi, když tak mi prosím vás napište, co dělám blbě, protože já tomu fakt nevím. Já to fakt nevím, co dělám blbě. Jako zkusil jsem všechny různé možnosti, co mě napadly, já fakt nevím. Jako jemu to funguje, drží mu to tam. A mě prostě ty věci mizej. Já nevím proč. No nic. Tak jo, lidi, jak já to tady ještě ukončím. Děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo v rámci možností. No. Nevím, jako. Podle mě jsem to, udělal jsem všechno přesně podle návodu. Stejně to nefunguje, no. Do příštího dílu se zkusím ještě nad tím trošku zamyslet, no a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.